Pakliže jste někdy navštívili pražskou zoo nebo nějakou jinou, viděli jste surikaty. Pakliže jste zoo nenavštívili, zahrajte si hru Pet Vet, neboli zvěrolékař. Je to hra odehrávající se v Africe, kde pohledná blondýna se stará o zvířátka místních domorodců a potomků kolonizátorů. Tady je právě surikata na lékařském stole, kde ji vyšetřujeme. Tomáši, jak probíhá vyšetření? No, probíhá tak trochu zvláštně kvůli té nevábné animaci, takže to vypadá jako, že si tam doktorka měří tep, jakože zastrkává injekce a nejrůznější přibližně tak jako půl metru od toho zvířete. Do prostoru daleko, daleko od toho vyšetřovaného zvířete. Nicméně je to taková jednoduchá logická hra, ve které zkoušíme všechny možné prostředky, abychom zjistili diagnózu toho zvířete. A potom určíme nemoc a dáme si ho třeba do výběhu, kde je na izolačce a tam se o něj musíme starat. Je tam dohromady několik zvířat, ale co se týče samotné té hry, tak je neskutečně frustrující. Protože v sobě kombinuje přístup The Sims, musíme se starat o tu doktorku, musíme si vybavovat ten baráček, teď například bude tancovat, a musíme nějak taky udržovat v duševní a fyzické pohodě. Zároveň čekáme na nové pacienty. A celkově významnou nevýhodou je neuvěřitelná zdlouhavost. Všechny akce tady trvají dlouho, než hlavní hrdinka od někud někam dojde, než se objeví dostatek zákazníků, než se poprvé objeví jiné zvíře než surikata. Surikata je hrozná, to je surikata za jedna za druhou a pořád surikaty. Nám se podařilo tam dostat i nějaká jiná zvířata, jak sami uvidíte. A vlastně k té simovitosti patří i možnost předvlékání se. Ta časová zdlouhavost je opravdu tristní, protože ty zákazníci chodí velmi nepravidelně, takže třeba někdy koukáte 2 hodiny jenom na televizi, samozřejmě herního času, a nikde nikdo, nemůžete nic dělat, protože není co dělat, nemáte peníze na nákupy. Sluně! Pozor, sluně! To je nejroztomilejší zvíře, které se ve hře objeví, nicméně ani u něj nefunguje zdaleka ta animace dostatečně dobře na to, aby se po minutě nebo 2 minutách sledování toho, co dělá, ani ne tak na operačním stole, tam prostě stojí a nechá do sebe bodat, ale i ve výběhu, aby se to neomrzelo. Všechno je úplně stejné, to vyšetření od surikat až po lvy a slony. Pořád děláte stejné úkony, pořád se snažíte zjistit, co s tím zvířetem je. A když tuhle tu hru viděl Lukáš Coder, tak se ptal, jestli je možné vyoperovat tomu zvířeti mozek nebo něco podobného. Tak zjistil, to nejde, prosím vás, to nejde. Tak ho to přestalo zajímat. Jestli má ta hra nějaké pozitivum, tak to je edukativnost, protože se v ní o surikatách dozvíte asi opravdu všechno. A to, stejně ano. Tak o nejrůznějších dalších. A můžete krmit slona kojeneckou flaškou. Výborně, výborně. Rozhodně nedoporučujeme, ostatně recenze není ani v papírovém levelu.